Ahoj všichni, já vás vítám po delší době u další recenze na tank ze hry War Thunder. V dnešním díle se podíváme na stroj, který jste si hodně psali. Je to Losat CCVL, stroj, který teďka můžete získat v rámci eventu, bohužel skladacího eventu. A já se pokusím dneska vám je trošičku představit, Gaijin mi jej zapůjčil. A co se týče toho eventu samotného, tak na konci videa se pokusím tak nějak zodpovědět vaše dotazy, jakým způsobem jej plnit. Taková byla situace, byl jsem na dovolené, takže jsem nemohl vytvořit tak nějak návod na tenhle ten event, ale viděl jsem, že jste si hodně poradili navzájem v rámci Discordu, případně Facebooku, takže za mě super. A co se týče samotného stroje, tak ten se nachází v americkém stromě na battle ratingu 10.3. Jak už můžete vidět, ten stroj je hodně netradiční, hodně atypický, tak to odpovídá samozřejmě tomu účelu, protože opět je to stroj, který se nachází v rámci eventu a většinou v rámci těch skládacích eventů bývají různé sběratelské mašiny, které jen tak každý nemá. Teď jsme to koupili od ZTZ 96A. Bohužel jsem byl větej níže a tady máme nulový náměr a je potřeba opravdu ten terén hodně vnímat a vyjíždět si lépe, takže půjdeme pro zálohu. Nezadařilo se nám, ten úvod teda byl takový slabší a teďka máme dokonce další problém, protože nám tady někdo hned po začátku bitvy přijel už spawn campingovat. Hezké. Každopádně, tenhle ten stroj než jej opravíme, jak jsem říkal, je to spíše taková ta atypická raditní záležitost, podobně jako Sturmhauser, případně tyhle ty věci podobného stylu. Určitě si myslím, že pro sběratele lahůdka, pro běžné hráče to není až tak zajímavá mašina, ale z těch her, co jsem s tímhle už odehrál, musím říct, že některé bitvy byly vyloženě tragédie, ale některé bitvy byly dosti zajímavé a nějakých pár kilů se tím dalo určitě dát, někdy i víc než pár, takže rozhodně to je zajímavý stroj. Není to stroj typu must have, není to stroj typu game changer, ale je to vyloženě taková ta lahůdka za odměnu. Bohužel odměna za velmi dlouhou a trnitou práci, protože tyhle ty skládací eventy jsou vždycky hrozná pakárna a Gaijin nám to každoročně vždycky ještě tak nějak vylepší a osladí. A máme před náma nějaký tanky typu, že tam bude Leopard podle zvuku. Bohužel tohle stroje prostě ten čelní útok je hodně problémový, na krátkou vzdálenost je to problémové a pokud není zrovna nepřítel zaměstnán jako třeba v téhle situaci, tak jste velice snadným cílem, ale teď naštěstí ta situace je pro nás celkem v pohodě. A nádhera, takže to 80Bčko to vzdalo, ale my jsme přišli o všechny rakety, takže 12 raket máme pryč, ale na druhou stranu máme 3 killy, takže pořád jsme na tom dobře a já tedy musím teďka rychle se vrátit na náš bod, který je obsazený, a tam doplnit rakety. To doplňování raket trvá poměrně dlouho, myslím si, že řádově tak 2 minutky, ale zase než to ječknout dej do další bitvy, tak si myslím, že je vždycky výhodnější se spíše stáhnout nebo přeskupit a zajet pro další rakety. Co se týče herního stylu, já jsem zkoušel několik různých variant, tím jak je tenhle stroj rychlý, vidíte, že opravdu letíme 61 km za hodinu, tak vybízí to na rašování, na přepady, které jsou velmi dobré, velmi dobrý styl, a co se týče frontálních útoků, tak ty jsou téměř nemožné, a co se týče nějakého kempení na dálku, tak to je taky velmi rozumná varianta, kterou se dá hrát. Já se pokusím v tomhle videu ukázat tak nějak všechny ty styly, které jsem zkoušel. Některé mapy tomu vyloženě vybízí, samozřejmě malé městské mapy jsou vždycky takové akčnější, takže tam to zkusíme trošičku jezdit na flankování a prostě na kontaktní souboje. Samozřejmě berte to s rezervou, já ten stroj nemám až tak najetý, takže věřím, že ten, kdo s ním bude mít 300 se střelou, tak bude naprosto přesně vědět, co a jak dělat, ale na to není úplně časový prostor. Co se týče historie, tak samozřejmě ani u tohohle
videa, u téhle recenze o ní nebudete ochuzeni. Docela klasicky se jedná o prototyp, jak už můžete vidět, tak to ten podvozek CCVL jste už mohli tuším vidět u recenze na XM8, což je vlastně projekt, ze kterého vychází CCVL, nebo respektive XM8 vychází z CCVL. A CCVL jsem tuším netočil, ale tady ve hře ji máme a někdy bychom ji mohli dotočit. Co se týče tady tohle z toho stroje, respektive toho odpalovacího zařízení nahoře, tak to má název LOSAT, byl to teda americký protitankový raketový systém a navrhla ho společnost Lockheed Martin, která měla ještě tehda původně název VOUT. Je to společnost, která dneska vyvíjí, vyrábí stíhačky F-35, které mimochodem budeme jako česká armáda nakupovat. Co se týče označení těch raket nebo celého toho stroje, tak zní MGM-166 LOSAT neboli Line of Sight Antitank. Odkazuje to přímo na účel tohoto systému, protože cílem bylo účinné likvidování nepřátelských tanků řízenými raketami, které nejsou vybavené, tak jak jste zvyklí, standardními hlavicemi s výbušnou složkou typu HIT, ale jsou to čistě vlastně rakety na bázi ocelových penetrátorů a na bázi kinetické energie. Takže podobně, tak jako máte střely u běžných tanků APD SFS, kterým říkáme často jehly, tak podobně na tom principu fungují i tyto rakety. Samozřejmě rakety jsou naváděné, jsou daleko větší, daleko těžší a mají i daleko lepší dostřel. Ale ten princip je tady stejný, ten průraz toho pancíře tak je vyloženě kinetickou energií, takže není potřeba žádná tandemová hlavice a podobné věci. Takže princip je úplně jiný. Tak a jsme tady zkoušeli trefit nějaké projíždějící stroje, ale teda nic moc, takže a tady máme ještě jeden a tom si myslím, že jsme mohli trefit, ale bohužel ještě spawn ochrana, takže myslím si, že tady už nic nevymyslíme a bohužel nestihli jsme to. Takže budeme do dalšího kola. Jsme zpátky ve hře, u těch městských map je to 50-50, buď se mi hodně zadaří nebo hodně nezadaří, tak já doufám, že to bude ten první případ. Co se týče toho odpalovacího systému LOSAT, tak původně vycházel z předchozího projektu s názvem Hyper Velocity Missile, což byla vlastně protiletadová střela vyvíjena během 80. let pro A-10 Thunderbolta 2. Tahle střela byla určená pro pozemní cíle, u tohoto projektu se právě poprvé uplatnila ta myšlenka použití rakety s nevýbušnou hlavicí, založenou pouze na kinetické energii a tvrdé kovové tyči. Jeden z důvodů, proč se vlastně vývoj amerických raket ubíral i tímto směrem, byla cena, protože rakety v porovnání s Maverickem nebo Hellfirem tak byly mnohem levnější, takže samozřejmě Američané hledali možnost úspory, jenže letectvo, které mělo o tyto rakety velký zájem, od projektu upustilo po rozpadu Sovětského svazu a tím pádem tedy projekt byl zrušen. Nicméně potom v roce 1988 došlo ke změně, protože americká armáda vlastně vydala požadavek, a který, to si řekneme hned za chvíli. Tak, první nájezd se nám nepodařil, já zkusím tedy z pravé strany od Bčka. A jak jsem říkal v minulém kole, nebo předtím, než nás sejmuli, tak v roce 1988 americká armáda vydala požadavek na vývoj protitankového systému, konkrétně se ten požadavek jmenoval Advanced Anti-Tank Weapon System Heavy, a tenhle ten systém nebo projekt tak měl jednoduché zadání, měl to být stroj, který by mohl být jednoznačně přepravován leteckou přepravou a měl být schopný likvidovat jakýkoliv tank na vzdálenost převyšující dostřel daného cíle. To znamená, pokud nějaký tank měl dostřel 2 kilometry, tak tento systém měl střílet daleko více, aby z bezpečí byl, ze vzdálenosti byl schopen jej jakkoliv ničit. Takže tohle to bylo celkem jednoduché zadání a vlastně vývoj byl víceméně jasný. Tak a my máme na C-čku ještě někoho, kdo tam obsazuje, ale ty skordon ze zadu, ne z boku,
nás vyřešil, takže bohužel tohle to, tahle ta městská mapa se nám zrovna dvakrát nepovedla. Postup Greenu, to je mapa, na které se mi daří, tak já doufám, že tady konečně něco zahrajeme, protože zatím je to takové slabší, než jste zvyklí, ale to nevadí. Pokusíme se něco málo zahrát. Co se týče ještě toho požadavku americké armády, tak samozřejmě v té době už byly poměrně rozšířené rakety TOW, které tady znáte v rámci spousty strojů i u jiných národů než u Američanů, s tím, že tyto řízené rakety jsou samozřejmě účinné, jsou to rakety, které nemají až tak velký dostřel a nemají až tak velkou rychlost. Ta rychlost letu se pohybuje někde kolem 250 až 350 metrů za sekundu, kdežto tady se bavíme někde 15-20 metrů za sekundu, takže tyhle rakety jsou mnohem, mnohem rychlejší, ale zase na druhou stranu i hůře ovladatelné. No a společnost Lockheed Martin tak vyvinula o něco větší raketu, než byla ta původní raketa z toho původního projektu Hypervelocity Missile. Konkrétně to byla raketa Kinetic Energy Missile a ta se vyznačovala lepším dostřelem. A zatímco tahle společnost vyvíjela raketu, tak subdodavatel s názvem Texas Instruments, tak tento subdodavatel poskytl zaměřovací systém FLIR, který původně pracoval nebo vyráběl, vytvářel už pro upgrade odpalovacího systému TOW, takže použili to pro tyto rakety. S tím, že v rámci dalšího vývoje se řešila samozřejmě nějaká mobilita zařízení, testoval se hned několik variant, na co odpalovače raket postavit, protože samotný losad je poměrně lehký, tak nebylo až tak těžký jej osadit téměř na cokoliv, například Humvee, případně M2 Bradley, a nebo tady v našem případě tu M8 podvozek v rámci Armored Gun System projektu, takže zkoušel se několik variant. A teď nás pěkně vyplo tamko, ale já zkusím ještě vzít zálohu. A vidím, že na respawnu máme už veselo, takže zkusím jim to tam trošičku zpříjemnit. Tady tohle to není těžké, se spawn ochranou samozřejmě. A zkusíme ještě tady jednoho, ale spousta. Oni jsou tady čtyři nebo byli. A tady máme ještě leoparda. A tečko. Tak jedna, druhá, leopard je mrtvý, ano. Tak, ale ještě tady je jeden. Pozor, tady máme dalšího Turmse, jeden. A druhý, krása. A víte, ty rakety prostě letí na vrchu, je to takové trošičku horší. Není úplně jistota, kam zamíříte, tam to letí, ale dá se na to zvyknout. Samozřejmě tohle je stroj, který je na velké vzdálenosti, takže tady ty střední, kratší vzdálenosti už jsou komplikovanější, ale stále ještě je možné nějaké ty zásahy tady dát. Tak, ale máme tam někoho, takže já se radši stáhnu. Počkám na náš tým. Takže to je to, co nás doplňuje. Tak, Ačko tady můžeme obsazovat. Rád bych teda, aby nás sejmula Artina, což myslím si, že v případě dopadu na rakety tady nebo granátu na vrchní stranu odpalovacího zařízení není zrovna úplně to, co chcete. A tady máme leoparda. Nádhera, nádhera. K tomu nemám co dodat. Oko za oko ještě k tomu. Ale zvučko nás sejmulo. A dokonce tři stroje. Super. Ahoj, pokud se ti moje tvorba líbí, můžeš mě finančně podpořit formou jednorázové částky pod jakýmkoliv videem na tlačítku díky, případně se můžeš připojit ke členství našeho kanálu a získat tak přístup k bonusovému materiálu, všem záznamům streamu a v neposlední řadě několik dalších funkcí pro streamy. Za jakoukoliv podporu děkuji. Máme tady mapu, která je teďka nově předělaná, jako není to zrovna úplně to, co bych si přál hrát, ale na druhou stranu je tady možnost toho flankování, je tady možnost nějakých přesunů v rámci těch rigolů a podobně, těch lesíčků, remisků a tak, takže zkusíme to, jak určitě jste si všimli, tak máme nové efekty stromů,
Takže to vypadá, jak kdyby tady byla vichřice, což je hrozně, hrozně divné, tak já doufám, že se to v rámci nějakého jiného updateu vyřeší, protože to nevypadá zrovna přirozeně. A samozřejmě máme termovizi, takže tohle kolo musíme využít, aby jsme nepřátelské stroje hledali lépe. Co se týče termovize nebo zaměřovače, tak ten je historicky, můžete ji stáhnout v rámci odkazu, který najdete pod videem, a stejně taky kamufláž, která by měla být semihistorická, takže tvůrci se zase vyřádili hned, co stroj byl přidán do hry. Tak, máme tady nějakého leoparda, abych řekl, že to je leopard. Jak jsem v minulém kole říkal, tak podvozek, který se volil pro ty odpalovací zařízení, ať už teda to Humvee, případně M2 Bradley, nebo tady to CCVL, tak to je jedna z těch variant, kterou jsme si tady vzali. Je dost možné, že v rámci někdy daleké budoucnosti se objeví i ty další varianty, protože ty stroje reálně byly testované s tím, že tvůrci si vybrali tedy to CCVL, které nakonec do sériové výroby neprošlo. Americká armáda se nakonec rozhodla pro variantu vlastně Humvee, ač Humvee tedy uvezlo pouze 4 rakety, ale to jim nevadilo, tedy objednali si tuhle tu variantu. Ještě jenom k těm raketám samotným, tak samozřejmě ty parametry už jsem tak nějak zmínil. Co se týče rychlosti, tak dokážou letět až 1520 metrů za sekundu, což je v rámci těch raketou, které mají 250 až 350 metrů za sekundu, pěkný rozdíl, s tím, že tyhle rakety jsou i poměrně těžké, mají 80 kg plus minus hmotnosti, takže žádné lehoučké raketky. A teďka máme možná problém a doufám, že nepojede přímo na nás. Zajímavé hodnoty jsou i průbojnosti, tak jak jste zvyklí na 10 metrů, tak tady samozřejmě tím, že jsou to rakety, které jsou kinetické, tak musí nabrat rychlost a tím pádem na 10 metrů je ta průbojnost pouze 70 mm, ale na vzdálenost 1000 metrů je to už průbojnost 775 mm, takže nám tady ta vzdálenost nebo ta schopnost průbojnosti stoupá a potom samozřejmě pomaličku klesá s tím, jak vlastně dochází kinetická energie. Ale opa 2.4 nás trefil a trefil nás kulometem, tak to se schválně chci podívat. Jak nás trefil? Nádhera. No, prostě nádhera. Takže pokusíme se jet tady levou stranou, oni nám tady dronem už označují nějaké nepřátelské cíle a zkusím trošičku snipit. Uvidíme, jestli to bude lepší, přeci jenom v tom lesíku. Sice můžeme dobře flankovat, ale dostaneme se na krátkou vzdálenost, což tady s tímhle strojem spíše nechcete, a ta úctihodná vzdálenost je daleko lepší, protože máte prostor takto zaměřit ten cíl a nádherně vypnout. Tak a je tady ještě někdo, určitě jo, protože se tady docela střílelo. Tak, ale ten je hodně v zákopu. Jenom ještě, abych dopověděl tu historii, tak jak jsem říkal, tenhle ten prototyp se do sériové výroby nedostal. Nakonec si tady americká armáda vybrala tu variantu Humvee se 4 raketami. A první ty rakety, ty co máme teďka my, ty Kinetic Energy Missile, tak byly testovány už v roce 1990, ale teprve v roce 1997 byla podepsána smlouva o dodání 12 těch vozidel Humvee s tím, že si objednali ještě 144 kusů raket. Nakonec tedy se ještě objednávka navýšila na 108 raket dalších, které měly by tedy dodány do roku 2003. To testování, které do té doby probíhalo, tak probíhalo víceméně jenom sporadicky, byly to cvičné střelby v Novém Mexiku a následně byl projekt vlastně zrušen, protože přišel vývoj další generace raket, tedy třetí generace. Tyto rakety byly označeny jako CKM a jednalo se o kompaktní střely s kinetickou energií
nazvanou jako hypersonické protitankové střely a ty byly schopné letět až 2210 metrů za sekundu, takže zase o něco výkonnější střely. A jenom pro zajímavost nebo pro informaci, tak v roce 2007 probíhaly na Floridě testy, kde tato raketa třetí generace prorazila T-72 s reaktivním pancířem na vzdálenost až 3,5 km, takže myslím si, že velmi, velmi účinné zbraně. Bylo to tedy projekt v rámci těch let 2004 až 2009, takže věřím, že teď už se zase pracuje nebo pracovalo na něčem jiném. A máme tady hezký cíl, který o nás ani neví. Je určitě dobré změnit takhle tu pozici a je trošičku stranou, tak abyste měli možnost nepřítele někdy i překvapit. Tak, já se ještě pokusím podívat více vlevo. My jsme ještě prověřili, jestli opravdu ten les není plný kemperů, protože přeci jenom tady na téhle mapě se teďka kempí víc než obvykle. No. Samozřejmě, co se týče technických informací jako palebná síla, jak jsme zmiňovali, těch 12 raket, já jsem je celkem popsal detailně. Z palebné síly ještě máme kulomet, nahoře je to ráže 12,7, takže 50 cal, což je super. Co se týče těch raket, tak jak už jste mohli párkrát vidět, tak opravdu ten náměr je nula, čistá nula, to znamená, že je potřeba opravdu, když vyjíždíte, tak se snažit mít ten stroj co nejvíc rovně nebo nakloněný tak, aby ty rakety letěly přímo k cíli, protože čím kratší vzdálenost, tak tím větší problém je to stočit. Oni letí opravdu rychle a ač je můžete ovládat hned od začátku, tak není tak jednoduché to potom navádět. Když potkáte někoho z blízky, jak jsem říkal, tak hned mířím jak kdyby na spot, tak aby ty rakety okamžitě se stáčely, jak jen to bude možné, co nejníž. Otáčení toho odpalovače té v uvozovkách věže, tak samozřejmě je možné, ale je to omezené, protože tady tahle ta krabice nám vzadu překáží přes motor, takže samozřejmě není možné to otočit úplně kolem dokola, ale pokud vás zajímala hodnota rychlosti otáčení, tak je to 21 sekund, takže a už nemáme rakety, takže teď už jenom 50 cal nás musí podržet, což by u toho vízla nemělo být úplně problém, on je to stroj mizerné ochrany. Nádhera, ocelot. Ale máme prázdno, bohužel. Ale vidím, že i nepřátelský tým už má prázdno a je konec mise. Máme tu poslední mapu, poslední bitvu dnešního dne. Co se týče samozřejmě mobility, tak tady to je shodné, jak vlastně u CCVL, je to tedy stejná platforma, takže i jsem se díval, že vlastně hmotnost je stejná, vychází to do 20 tun a motorizace se tady nezměnila, takže víceméně 69 km za hodinu je rychlost vpřed a 15 km za hodinu je zpátečka. Koho by zajímaly koně, tak je to motor o výkonu 575 koní. Takže myslím si, že s mobilitou není jediný problém. S tou ochranou tanku je samozřejmě jeden velký problém a to ten, že nejenže jste schopni odolat pouze nějakým kulometům, máte od 25 do 38 mm pancíř, ale problém je v tom, že nemáte ani smouky, takže možnost zadýmení tady padá, takže samozřejmě u těch prototypních strojů to je většinou klasika. Takže tady v tomto případě si myslím, že je velká nevýhoda, ale zase na druhou stranu opravdu ta schopnost mobility je tady vysoká a dokážete lítat po té mapě a měnit ty pozice, flankovat, což je zase super. A to C-čko někdo tam je, ale nechci úplně riskovat. A jo, někdo ho už vypl. Tady samozřejmě v první linii, což není úplně dobrý nápad a myslím si, že za tohle akorát přijde trest. Spíš
spíše doporučuji se opravdu držet vzadu. Když třeba postupovat do nějakého protiútoku nebo tak nějak, tak spíše s týmem. Abyste byli vždycky chráněni a hlavně nebyli ten hlavní první cíl na ráně, ale spíše jenom tak vyzobávali ty zásahy pěkně ze zadu. To přeci jenom není těžké tady tenhle ten stroj sejmout. A Kvenko 506 nás sejmula eventák z minulého roku, tuším. Tak, musím si vzít záložní stroj, protože tohle je opravdu osobní. Potkat tady zrovna Kvenko, které už tak není moc vydané v bitvách, jak jsem v recenzi točil, ten stroj není nic moc. A je to taky eventák, tak jako my, což je opravdu raritní setkání a já bych rád mu to nějakým způsobem vrátil, takže doufám, že to nebude 2-0 v eventovém meči. Jinak by zajímaly náklady na pořízení tohoto stroje, tak samozřejmě pokud jej vyjezdíte v rámci eventu zdarma, tak potom ještě zaplatíte lidový 1 060 000 za nákup stroje. 300 tisíc jsem platil za osádku, za tu základní a 1 060 000 chtěli za expertní, což jsem odmítl dát, takže dneska jezdíme zase po nějaké době se základní osádkou, ale není to až takový problém. Díval jsem se, že za talisman chtějí 2900 zlatých orlic, ale nevím úplně reálně důvod to kupovat. Nebo nevidím jediný důvod. Tak pojď, nádhera. Ty střední až delší vzdálenosti jsou v pohodě, tam si myslím, že navádět je úplně na pohodičku a zároveň třeba ta rychlost je výhoda v tom, že než si někdo všimne, že k němu něco letí a má třeba možnost zareagovat, tak tady u těchto raket to většinou možnost není a opravdu jde na tu první, druhou raketu hned pryč. Když to třeba u těch tou raket, tak tam to letí pěkně pomaličku. Všichni slyší, že k němu něco letí a má šanci vás ještě třeba sejmout. Že to jenom takhle pro porovnání s ostatními raketami. Co se týče ceny, tak aktuálně kolem 70 gaijin coinů na té burze. Myslím si, že tohle je jedna z mašin, která bude opravdu hodně dobře zaplacená, protože ji moc lidí nebude mít na prodej. Myslím si, že spíš si ji nechají. Tak, Leopard, jedna druhá a druhá raketa stačila. Ale stále tady ještě někde je to Kvenko, já jsem ho slyšel předtím střílet. Stojíme tady teda, jo, tady je. To je Kvenko. A není to rozhodně nějaký amatér, protože už tady má třetí kill i se mnou. Pojď. Střílíme trošičku za roh. Pojď. A nádhera. Sice jsme zemřeli, ale Kvenko 506 jsme na tom stejně 1-1-1 v eventovém battlu. Takže jsme v menu. Já se pokusím nějakým způsobem popsat, jak plnit ten event. Máte na něj ještě samozřejmě nějaké týdny čas, protože by měl končit tuším 9.10.2023. Pokud se vám to nepodaří splnit, je možné nějaké ty díly dokoupit samozřejmě na burze. Opět je tam omezená doba. A potom samozřejmě už tento stroj můžete koupit pouze na burze za plnou cenu. Jak to bude vypadat s cenou, těžko říct. Nicméně já doporučuji, pokud jej opravdu chcete získat pro účely hlavně tedy sběratelské, tak co nejdříve buď vyexpit nebo koupit, protože ta cena potom bude opravdu vysoká a poletí to nahoru. U těchto sběratelek to tak bývá. Co se týče toho výzkumu nebo toho získání, tak samozřejmě můžete kliknout tady přímo na pravou stranu, kde máte ten event zobrazený, jinak se tam proklikáte klasicky přes dílnu. Tady dáte do továrny a klasicky za hru nebo za bitvy, které odehrajete a dostáváte truhly se surovinami. Tyto truhly, když rozbalíte, tak vám to naháže tyto materiály, tak jako vždy. Když dáte tady sestavit, tak potřebujete vlastně k tomu obchodovatelný kontejner plus ten daný materiál a sestaví vám to
vlastně pro prodej na burze, když se chcete těch surovin zbavovat. To my ale nechceme, my chceme stavět. To znamená, že tady níže je 4x4, to znamená 16 součástek, které vy vyrábíte, vždycky dáte vyrobit, potřebujete na to dané materiály, ty se vám vyrobí, pak tady dáte sestavit raketu a jakmile je sestavená raketa, tak dáte, že chcete tu raketu otestovat. Raketu pošlete vlastně v rámci toho testování, ovládá se držením Alt, V a SD a většinou má ta raketa nějakou závadu. Vy musíte odhadnout, jakou tu závadu má. Já se vám tady pokusím dát tabulku, kterou jsem viděl u kluků, tuším na Facebooku, kde každý ten problém je popsaný a vy vlastně potom máte možnost vlastně vybrat, udělat protokol na základě těch zjištěných informací, jak ta raketa je závadná, co je tam špatné, třeba v mém případě ta první raketa letěla krátko, dymilo se za ní, tak to byl motor, tuším, takže dostanete za to nějaké zase bedničky s materiálem, když to neuhádnete dobře, dostanete jenom jednu bedničku, ale to není úplně tak podstatné. Podstatné je, že těchto raket musíte vypálit tolik, abyste získali funkční raketu, to znamená třeba 2-3 pokusy získáte jim funkční raketu a následně, když budete chtít tedy získat tady tento stroj, ten losat, tak potřebujete 3 testovací protokoly, které získáte za úspěšně trefenou vlastně raketu. Takže to je víceméně v kostce všechno. Samozřejmě je potřeba sbírat ty data o pokroku ve vývoji, ty zase získáváte v rámci hraní, v rámci těch bodů, které nahráte v bitvě. Za jeden den, za 24 hodin se jich dá získat maximálně 10, podobně je to s bedničkami materiálu, těch můžete získat až 30. Samozřejmě za první místa vám chodí tyto sady na vylepšení, to je klasika, jak to znáte z předchozích eventů, můžete si vylepšit továrnu, já doporučuji to prodat, to vylepšení prodat na burze, je to obchodovatelný předmět, takže to jenom ukrátí, urychlí ten čas toho odpalování, toho respektive toho té výroby, ale to není až tak pro vás důležité. Potom samozřejmě za ty testovací protokoly, kde vlastně máte zpráva o zničení cíle a zpráva o pokroku ve vývoji. Pokrok ve vývoji, to jsou tady tyhle sty, které dostáváte. Takže za 2 dny můžete udělat prakticky jeden tenhle ten bod ze 3 a pak si sestavíte, koupíte ten losat. Pokud ten losat aktivujete, zůstane vám tak super. Pokud se rozhodnete, že jej chcete prodat, tak je potřeba ho neaktivovat, ale musíte ten kupon pouze si nechat. Jo? Spousta lidí to aktivuje, zahraje, pak řekne, já to radši prodám. To už bohužel nejde. Takže to jenom tak v kostce. Jinak ten princip je naprosto stejný jako vždycky. Prostě skládáte, plníte to, pořád se posouváte dál a dál. A myslím si, že to vychází tak, že vlastně za 2 dny jste schopný poslat 3 tyto rakety, z toho by jedna raketa měla být funkční, to znamená 6 dní nějakého hraní. Samozřejmě je to omezeno tím, jak jste dobří. Ten postup se dá sledovat tady ve vlastně úspěších Tokušu Heiki. A dáte si vlastně buď suroviny, což jsou ty bedničky, tak 75 000 skóre v bitvě a dá se to splnit poměrně rychle, dostanete 30 bedínek a za celý event je 360 bedínek, takže toť asi všechno, samozřejmě každý den, když uděláte nějaké bedínky, tak budete mít šanci to udělat, stihnout. A jinak asi nevím, co víc tomu říct, pokud se nestihne všechno, tak samozřejmě dokoupit, ale je potřeba si to spočítat, nakolik to vychází, protože je potřeba počítat i s tím, že ty rakety, které sice nakoupíte, ale potom pošlete a nezasáhnou cíl, tak vás stojí euroše a zároveň nedostanete z nich vůbec nic. Takže bohužel, no, tohle je event, který teďka teda máme. Nevím, jestli ten stroj za to stojí, samozřejmě z toho herního hlediska, když se podíváte na moji sestavu, tak téměř každý stroj bych si radši vzal do bitvy, než ten losat, ať už tady Abramsy, které jsou záruka kvality, ale i to CC velko, to základní, ze kterého právě tenhle ten stroj vychází. Ten podvozek je vlastně stejný. Případně tady mám AGSO, které hraju strašně rád, takže i M3A3 Bradley naprosto v pohodě. Takže na 10 trojice tento stroj je možno použít
ale nevím, no, je to spíše sběratelka. Ode mě by to bylo všechno, ještě v brzké době vydám druhé video, které jsem natočil před tímto, před updatem, kdy jsem točil tu KV2 ZIS 6, taky jste ji po mně chtěli, byla v akci, takže to vám ještě musím sestříhat, vyrenderovat, poslat na YouTube a tím pádem potom bychom se už mohli pustit do strojů, které jsou v rámci nového updateu, takže klidně mi do komentářů napište, co byste rádi z těch nových strojů viděli. Díky moc za pozornost a uvidíme se příště. Tak ahoj.